Strana 53, cvičení 4: Přečteme si zadání: doplňte správné jednotky. Hmm, bez pomoci téhle tabulky to budu zvládat těžce. Tak si s ní pomohu. 83 hektolitru. Tak převádím na něco, co je 100x, 100x toho je více. Takže 100x více je litru, protože jsou 100x menší jednotka. Tak, litry. 50 litrů jsem tady. Na 500 čeho? Je to nějaká menší jednotka, 10 desetkrát menší jednotka, tady, decilitry. 2000 decilitrů tady a převádím uh -huh, na tisíckrát větší jednotku. Tady chybějí 3 nuly. Takže to budou ty hektolitry. Tak. To byla moje ukázka, snad to mám dobře. No a teďka vyzkuste Litry 6200 litrů 62 čeho? No, hektolitru. No ale ten zbytek zkuste, přerušte si videa. A jdeme se podívat na řešení. Tak, litry, decilitry, hektolitry, hektolitry, tady je máme také. Tak, 7000 decilitrů na 7 hektolitrů, to už jsme tady něco takového měli. A tady je to vlastně obrácení. 4 hektolitry na něco tisíckrát menšího. 4000 decilitrů. Tak, no a co ten zbytek? Dáte to s tabulkou nebo i bez tabulky? Tak víte co, zkuste to bez tabulky. Přerušte si video. Tak máme. Tak vrátíme tabulku. A dáme řešení. A kontrolujte podle svého papíru. Budu číst. 9 hektolitrů rovná se 9000 decilitrů. Hektolitry, decilitry. 540 decilitrů, decilitry, 54 litrů rovná se 620 decilitrů, rovná se 62 litrů, tak to je podobný převod. Děle na 6 hektolitrů rovná se 6000 decilitrů. 8400 rovná se 84 hektolitrů. 900 decilitrů rovná se 90 litrů. Tak, máme Měli jste to dobře? Tohle to je hodně náročné. Převádět čísla to jde, ale ještě vymýšlet k tomu, v kterých jednotkách to je, to už je náročnější. Pokud jste to zvládli, tak já můžu říct, že jste, že jste zvládli základní převody jednotek objemu.